McDonaldu. A ještě pětkrát Mac cheese. Čau, nazdar. Čekáme na tebe. Zdenku! Co je? Hele, kdy už zase dáme nějaký video na náš YouTube kanál? No teď ho dáváme. Počkej, jak ho dáváme? No teď to natáčíme. Jo, tak proto je tady ten kameraman s tou videokamerou. No jasně, proto. Jo, tak. Ten natáčejte. Dobře. A co budeš dělat ty? Koukat se na náš YouTube kanál. Aha, dobře. Tak čau. Ne, počkej. Co se děje? Mám hlad. A co bys zdal? Počkej, asi double big tasty bacon and Grand Mac Sunday. Next Sunday. Počkej, Matysku, to je jako nějaká šifra? Ježiš, to je přeci jídlo. Jídlo? Jo, z Mekáče. No ale tohle to přece není zdraví. Tyhle ty. Fast foody. Jo, fast foody. Prostě ne. Proč? Protože jsi ještě malej. Počkej, vy jdete do Mekáče? Prosím tě, vem mi tam dva cheese a McFlurry s čoko polevou. Hele, Zdenku. No? A to jde taky přes drive-thru. Drive-thru? Jo. Co to je? To ti to vysvětlím v autě. A vente mi milkshake! A jakej? Banánovej! Kam jedete? Matýsku, radši mu nic neříkej. Do Mekáče! Hezký! Zrovna jsem dostal chuť na medovník. S kafem. Můžu s váma? Prosím. Ne, nemůžeš. Proč? No, protože máme plný auto. Je, hurá. Já se tak těším do toho McDonaldu. Jo, hurá. Jedeme do McDonaldu. Zdenku, kdy už tam budem? Neboj se, za chviličku tam budem. Kdy už tam budeme, až tam dojedeme. A to bude kdy? No kdy? Dneska. No, tohle to jak jedeš, tak vám otavy, že to bude zítra. Budem tam brzy. To říkáš celou dobu. Chudá Gary. Ten je ticho a nic neříká. A co má říct? Jo, non, velký hlad. A vidíš, to je jediný, co říká. Vy jste si porodný. Kdo? Ty a Gary. Proč? Protože furt máte hlad. Furt když jste jedli a oba dva jste tlustý. Já nejsem tlustej. Ty ne, ale Zdenek jo. A na co se těšíš, Gary, nejvíc? No na ten medovník. No jo, medovník. Ha. Já ho mám totiž nejradši, ten medovník. Všichni máme rádi medovník, Gary, nejenom ty. Já vím. Dobrý den, máte vybráno. Jo, dobrý den, prosím vás, já bych chtěl... Matýsku, co jsi to chtěl? Já bych chtěl double big tasty bacon. A meníčku nebo samostatně? Jo, celý meníčko. Napoj do toho? Coca-Colu. A něco k tomu? Jo, a Grand Mac Sunday. Čokoládu, karamel nebo jahodou? Karamel. A něco k tomu? Prosím vás, teď já bych chtěl ještě... McFlurry a čokopolevu. Ještě? Jo, tomu bude chudnat. A ještě něco k tomu? Je to všechno. Ne, já když jsem chtěl ještě, Gary, já když jsem chtěl ještě medovník a kafe. Jo, medovník a kafe, to máte? Medovník nemám a kafe klasický. Jo, tak normálně klasický kafe. Tak Gary medovník nemají, tak co teda? No tak dvakrát Big Mac menu. Jo, jasně, dvakrát Big Mac menu si dám, prosím vás. Jo, a ještě pětkrát Mac cheese. Ne, Gary, Mac cheese nemají, mají jenom Mac cheese. Tak prosím vás, pětkrát ten Mac cheese, jo?
No, já jsem myslel cheeseburger, Mac cheese nemáme. Aha, tak cheeseburger, no. Nějaké další přání? Ne, to už je všechno, to mě stačí. Hele, a medovou taštičku nemaj? Jo, ještě prosím vás, medovou taštičku máte? Máme jablečnou nebo slaný karamel s čokoládou. Já chci ale nedědu, já chci medovou. Tak medová není teda. Není, máme jen jablečnou a slaný karamel s čokoládou. Tak nic, tak teda bez taštičky. To je takhle všechno? Všechno. 1105 Kč u Rašovníka, děkuju. Ježiš, no jak to bude ten jezdě, máš vůbec na to peníze? No, snad nějaký peníze mám na tisku. Dobrý den. Nazdar, kluci. Ahoj. Dobrý den. Ahoj. Ty prachy jsem schoval doprostřed, pod loketní opěrku. Jo. Tak prosím vás, kluci, já jsem totiž rozbil matýskový prasátko, tak to budete muset vzít takhle z těch drobných, je to možný, nevadí vám to? Nevadí, ale tak mi dejte chvilinku. Tak jo, dej mu chvilinku. Dám mu chvilinku. Tak. Počkej, to jsou moje peníze. No jsou to ty peníze, ale rozbili jsme prasátko. To nevadí. Hlavně, že se najíne. Jsem to použil. 17, 18. Bude to stačit? On neví. Gary, těší se? Jo, já se strašně těším. Kluci, díky. Ahoj. Nazdar. Čau, nazdar. Čekáme na tebe. Se vyká, nevyká. Jo, díky. Cukr, mlíko ke kávě? Jo, je donlíko, to syn. No, jen to prosím tě. Dej si to pod nohy, opatrně. Jo. Prosím. Děkuju. Takhle je zmrzlina a chvíličku na zbytek. Berené, mrzlina. Díky. A takhle. Mějte se hezky, taky, ahoj. Ahoj. Ahoj.